záru pravé 6. Pravá 6. 150 levá 2, 3. Pěkně. 150 levá 2, 3. Do pravé 3, 4. Do pravé 3, 4. A do levé 4, 6. Do levé 4, 6. A do pravé 2. Do pravé 2. A 100 levá 3. Levá 3. Do levé 2. Do levé 2. A do pravé 2, 3. Do pravé 2, 3. A do levé 3. A do levé 3. Do pravé 2 dlouhé. Do pravé 2 dlouhé. A 100 levá 2 přes horizont. 100 levá 2 přes horizont. 150. Pravá 3. Pravá 3. Do levé 2 dlouhé. Pravá 3. Do levé 2 dlouhé. 200. Pravá 2. 200. Pravá 2, 3. 200, pravá 2, 3. Pravá 2, 3, do levé 2. A 100, brzda, odboč, pravá 5, nekat. Brzda, pravá 5, odboč, nekat. Do levé 2. Do levé 2. A 100, pravá 2. 200, levá 2. Levá 2. 150, pravá 2, 3 dlouhá, pravá 2, 3 dlouhá a 150, brzda, retarder zleva, dlouhá a retarder zleva. Pravá 2, 3 a 200, brzda, pravá 2, štěrk, do levé 3, 4, za gumu dlouhá. Do levé 3, 4, za gumu dlouhá. 150, horizont full. Dvěstě, levá 2. 150, pravá 2. A ještě jednou 150, pravá 2. 50 levá 2, 200 levá 2, levá 2, do pravé 2 a brzda retarder zleva. Pěkně jsi to podržel. 30, pravá 6, pravá 6, do pravé 1, do levé 2, a 150, pravá 3. 150 pravá 3 a 150 pravá 2, do brzda pravá 3, pravá 2, do brzda pravá 3 a do levé 4 a do pravé 4, do pravé 4, 150, pravá 2 dlouhá, pravá 2 dlouhá, 50 levá 2 a 100, brzdička pravá 2, 3 díra do levé 4. Brzdička pravá 2, 3 díra do levé 4. 200, pravá 2. 100, pravá 2. A 150, brzdička pravá 3. 150, brzdička pravá 3. 50, levá 2, do pravé 6. 50, levá 2, do pravé 6. 50, levá 2. 50, pravá 2. A 50, brzdička levá 3, pozor. Brzdička levá 3, pozor. 150, brzda levá 3. Brzda levá 3. 50, brzdička pravá 4, brzdička pravá 4, do pravé 2 a brzda levá 6, pravá 2, brzda levá 6. 4, do pravé 4 a do pravé 2
a do pravé 3 a bude brzda, brzda levá 6, brzda levá 6, do pravé 6, pravá 6, to levé 2-3 na most, to levé 2-3 na most a 100, brzda levá 5, odboč nekat, 100, brzda levá 5, odboč nekat, 150, levá 1, levá 1 a 150, levá 3, do pravé 3-3, bordel, pozor. 100, drž, 100, brzda, bordel, levá 4 na most. Tady bacharali, brzda, levá 4 na most. 100, pravá 4, 100, pravá 4, 100, pravá 2-3, pravá 2-3, do levé 2-3, do levé 2-3, a 100, pravá 2, 100, pravá 2, do levé 2, a 50, pravá 2, 50, pravá 2, do pravé 2-3, bordel, pozor, do pravé 2-3, bordel, pozor, 150, pravá 1, a 150, pravá 1, ještě jednou, a 50, levá 3, bordel, 50, levá 3, bordel, 100, pravá 2, 100, pravá 2, a 200, levá 2, 200, levá 2, a 200, brzda pravá 6, přes hranu, pozor, brzda pravá 6, přes hranu, pozor. 100, levá 2, cíl. Dobrý. To bych nějak to tam trefil, co? Aha.